Ahoj, jsem Aki a vítám se další Roblox se Svendou. Čus. A dneska se tady půjdem podívat zase do akvaparku, už nám začínají takový ty tropický třicítky, kdy je fakt venku nechutně, takže to si hned musíme, jak to říct, ochladit se. Ano, a já jdu tady sem. Ja, dobře, hodně štěstí, včera, tak si Venda taky užil malý bazének, takový ten bazének pro děti. Tak jsme ho napustili kvůli holkám, jakože pejskům, a pak ho využil Venda. Já jsem to zasednul. To zasednul, že pomalu voda vytýkala až ven. Hele, to není pravda. Já mám důkaz. Určitě se do toho půjdem. Oh, já bych chtěla strašně tamhle na ten černý a fialový. Oh, ten vypadá dobře, no. Hodně cool, sice nevím, jak se tam dostaneme, ale nějak to musíme vymyslet. Maki, zastav se. Proč? První věc, pojď se na radikala, co Ježiš musíme udělat. Mary. Musíme plavky. Si dát pořádné plavky a ten radikál, koukej na něj. Tak, idem, okej, okay, tak... Tak, já jdu doprava, jo, já si jdu vzít tam. Dobře, já to tady proto, jak to vypadá. Jej, mám, počkejte, tak já si ještě chvilku musím upravit svoji, jak se říct, košili. Nechceme si koupat v košili. Krása, už jsem teda oblečená, už nemám svoji košili a musím říct, že ty plavky jsou fakt moc hezký, nek... Radikal má plameňáky, že jste si vzali plameňáky. Já jsem si je vzal a Radikal se po mně opičil, to je hrozný. Plameňáci jsou očivně fakt hodně často, jak to říct, chtěný. Venda má taky plameňácký plavky a dokonce teďka jsme pořizovali jednomu klukovi plameňácký plavky. Zkusíme tady na začátek jako rozjezd růžovej, takový jednoduchý bych řekla. Má to hodně realistický teda zvuk vody a dokonce tady... to plavání je taky moc cool a můžeme tady jezdit i na lodičkách, což tam chci vyskočit. A jo, už tady pluju. Já už taky jedu, ale okay. Asi na druhé straně než ty, no, ale okej, okay, jedu, už přijíždím. Okej. Hele, vypadá to tak, že... Co je tohle? Tam nemůžu. To tam máš, ukáž. Tam nemůžu, to je rychlost. My si tady budeme se teda tady vyšlápnout. Po žebříkách, která asi bych nechala líst na tobogány po žebříkách. Umíte si představit, jak by to za prvý vás musí totálně bolet ruce a nohy. Vůbec se netěším, za 14 dní máme jet, vlastně za necelých 14 dní máme jet do Aqualand Moravia a úplně se netěším na to těch chození, těch schodů. Minulý rok jsem si na to stěžovala a stěžuju si už i teď, i když jsem to ještě to nemám jako za sebou, jo. Jo, ale to byl dobrý. Představit ještě líst po žebříku. Vandě, já bych se bála, že by na mě někdo spadnul. Dobře. A zasednul. Zasednul? Bylo tam i něco, vejš? Ne, tady se dál už nedostaneme. A na ten černý se dostaneme jak? Hele, prosím tě, počkej. Pojď vylézt tady po tom žebříku nejdřív. No. A já mám takový dojem, že tady právě napsáno, že... Vulkánovalý, step here to teleport to slides. Jo, hele, jsme úplně nahoře. Cool, no tak tohle by měli vymyslet úplně všude. Tak jo. Cože? Jaký jdem první? Radikal chce černý, tak jdem černý. Tak čem černý? Ale teda ten, co jsme, ježiš, máte super, fakt ti to hodí, jakože ležíš, ježiši. Oho, cool, dej si první osobu, jak vám ještě stříká ta voda do toho ksichtu, to úplně nesnáším. Jo, to je největší humáč. Nechodím na takový ty tobogány, jak jedete střemla v dolu, jakoby po nohách a jak musíte mít ty ruce takhle jakoby na tom těle. To nemám ráda, protože já bych si musela ještě takhle držet jakoby nos. A vlastně jo, sice je super, že to si jdete, ale vlastně nic z toho nemáte. No jasně. Hele, já už teď na tebe čekám takhle, ty už se tady sluním. Kde? No to tady. Jo. Jsme tady všichni, hele, vidíš, tady sedím na lehátku a čekám na tebe. Jo, ta nožka přes nožku. Ano, přesně tak. Jo. Jak to, že ty sedíš vepředu a já vzadu? Já nevím, já chci taky být vzadu, já nechci být... Jo, je, já jsem Petínák, hele. Tohle bych byl spíš já, no. Mhm. Momentálně včera, jo, ono to není vidět, jo. Ale mám totálně spálený záda, takže mě to pálí všechno. A včera jsem byla rudá jak rajče. Prej Radika, no čo jste rodiči a polezte a počte, pome! No dobře, no. Jo, tak věřím, no. Vlastně se mnou nikdy moc jako rodiče na ty, my jsme tam chodili sami. Jo, to je pravda, no. Já taky teda jako jsem to takhle vždycky měl, no. No, jako sami. Jak ještě jako jdeš pryč? Fialový! Jsem ještě fialovej. Dobré. Fial. Krása. Fialka. Jdeme. Již vážně jdeme všichni najednou, co to je? Všichni, takže úplně prtvedíme, jo?
Jo, to je fakt úžasný. Ježišmarja. Venda leží na Radikolovi a mě čuchají k nohám. Super, díky Maki, no. Že jo? Jej, to je žlutí. Oh, ale kde jsme nově? Oh, ježiš, jak to je cool. A tady je taková ta romantická zóna. Teďko na to koukám, jak se to jmenuje. To je Mermaid Lagoon. To je laguna pro ty, pro morské pany. Já, Maki, jsem dobrá morská pana. Počkej. Ne, jak jsem vlezl? No má jsem k tomu přišel jenom. Ne, a já taky. Já jsem nejlepší morská pana, jak tam ležím. Nelezat po mě. To je takový to nedochvilný dítě, jak kdy. Tak co, jdem, ne, už, ježiši, ne, jdem do vody, tamhle to ještě. Jo, no. Ok, kantečko, počkej, pojďme teda sem, tady máme nějakou pirátskou zátoku, počkej, já chci ke kanónu, nebo, nemůžu, ne? Ne, to je jenom tady, prostě, to je trapný. Co tady to zlato? Trapný věci jsou prostě trapný, že jo, to prostě jako ne. Tady máme, hele, tak na tohle se taky těším, pojď sem, dej mi tam kruh, dej mi sem kruh, já chci kruh. Ano, jedu, tam chci zasek. Jak si, jak ty, že máš kruh, ty, ne, já on se zasek, počkej, tady, ne, počkej, tady je, no, jdu se pro kruh. Ne, dej mi ho, já chci taky donut. A už tady, je tady, to. Tady, no, říkaj, proč mi ho kradete? Dobrý, mám taky kruh. Tyhle ty zóny jsou sice, jo, říkáte si, tyhle o ničem to není, ale ono celkem, když je tam vás víc, tak si umíte udělat z toho fakt jako srandu, takže je to celkem vtipný, teda je takový nepraktický, když tam na vás koukají takhle ze zhora ty plavčíci a ne do vás okřiknou, že tam děláte prostě kraviny a že nesmíte, jo, tak to je teda dost jako naprd, ale zase je fajn, nic neděláte, ležíte, můžete se takhle ovlažit vždycky vodou studenou, že jo, ale hezky se opálíte, teda, ale nesmíte se spálit. Tohle to vypadá fakt superově. Tohle, jak tady máš prostě nějakou jako pirátskou zátoku takhle, jakože to procházíš. To je fakt pěkně. Já se teďka zaseknu, ne, dobrý. To je fakt pěkný tohleto. A jo, jinak. A to jsem tady vlastně, jsme to tady neřekli. V této hře lidi získáváte, ty získáváte mušle. Je to vlastně napravo vidět, jakoby tam, jak máš tu tabulku. Aha. A já mám 112 muštý, Maki má 109 muštý, nevíme za co to dostáváte, jestli to je za to, že čím déle tady jste, tak tím víc jich dostáváte, nebo jestli to za to, že čím víc uzavek uděláte, to nevíme, ale můžete si za to kupovat různý věci tady v nějakých obchodech, já jsem na to koukal už a mohl jsem si koupit třeba zmrzlinu. Já jsem věděla, že se to sem tam i někde jako spawnuje, takže i tak se to dá. Jo, hned na začátku jsem viděla. Dobře. Tak, my to tady dopleveme a krása. Tady máme, počkej, beach ball dropping, to nic. Tady máme rozdělení, hele, takže teď to byla Lazy River. A my můžeme jít do Flamingo tučníci. Island nebo Penguin Pass, ano. Tak pojďme na tučňáky. Hustý, jak je to tady jak přes přímo jako rozdělený. A teď máme jakoby i udělanou i noc a tak to je takový kouzelný. Nechcem barbecue. Tady je jako krytej, jakože asi bazén. Nebo to je led, to mě zajímá. Bude let. Jo, škoda, že se vám nedají brusle, teda je to fakt jako klouže to, jo, můžete se všimnout. A škoda, že se vám ještě nepřidělali třeba ty, na ty, tak tam na tamhle to musíme jít. Ježiši Kriste, no, počkej, nejde to pro více lidí třeba? Nevím, ale máme tady výřivku, kterou si užíváme. Výřivku už znáš, Vendo. Máme velmi oblíbenou výřivku, ty to víš, a i Radikal to ví. Ježba Radikal, jak leze teďko, jak dement úplně, a dobře. My musíme počkat, jak se to spavne, nebo jak to je? Jo, regen, a? Už? Jo, sedím. To je fakt pro čtyři. Zkuste si sednout. Sedím. Ještě baja. Sednout. Ne. Je. Yeah. A to je cool. Ježišmarja. Ještě se mi tady otevřeli smajlíci, jo, který tady prostě, nevím jak jsem zmačkla, ale jsem to udělali se mi tam. Tak to vypadalo hodně krutě. Ne, ale musí vás mrznout jako prdel a nohy.
Krása, krása. Až tady na sníh jsme se dostali, ok. Hele, teplý nápoj, tak to ne. My zkusíme hned rovnou tady, půjdem nahoru. Je, tamhle jsou medvídi, medvídci. Nechci se dát nějaký další, to nějaký ty věci koupit tady, protože je self-service. Já nechci kupovat. Ježíš. Jdeš do akváče a budeš kupovat věci? Jo. Ne, to je úplně největší zdržovačka. Maximálně, když už jste fakt vyčerpaný, je už hodně odpoledne, že jak máte hlad, tak si dáte jako něco k jídlu, budíš. Ale ne, že tamhle to a tamhle to, proč radikál je tamhle úplně někde v říti. Jinak kde seš ty? Já jsem tam byl, ty jsi šla už někam jinam. No jasný, tak tam jsme už všechno vyzkoušeli. Tak chvilku počkáš, ne? No dobrá, radikál je tamhle úplně někde v říti. No, nechce mít tady na ty flaminga? Na ty plameňáky? Na ty jsi úplně zapomněla, ne? Flamingo, to je tady to nahoře? Ne, tady. Jo, tady ještě něco. Ty máš plameňáky, čuč ne, na to. Ne, to je pro malý mrňata. Ale prdlaj, můžeme si udělat hezký fotku, ne, jak jdeme na plameňákovi, ne? Jo, samozřejmě. A já teda v tom nemůžu sedět, což je to stará na prd. Já jsem čekal, že můžu v tom sedět, takže... Ježišmarja, já jsem se do toho zabugoval. Měš, takže trapný. Já nemůžu ven! No, tak to musíš vylíst. Aj, pivo nemá plavky. Jaké jako pivo plavky? Tak jdem vyzkoušet teďka... Co? Nevím co, ale nechápu, proč Radikál má tu gumovou věc. Já nevím, měli jsme jít za ním, on čel tímhle tím směrem. Maki, pojď za mnou, vidíš tamhle to vzadu, tu obří zkuzavku? Jo, tak tam asi chtěl jít. jdem na to žlutý, mi řekla. No, to jsem myslel, to je ono, právě to obří. Tohle vlastně něco podobného je v tom akvaparku, kam my půjdem. Ano, už se mega těším. A, dlouhá cesta zase opět na... No? Takhle to dopadne a pak lidi padají, že jo? To byl mega úraz. Ne, raft. Jo, počkej, ty musíš mít raft. Jede pro dva! Maki, počkej na mě. Dobře. A jdou spolu, šup. Tak a už jdeme konečně spolu. Jo, konečně. Co máte radši, když jste vepředu nebo vzadu? Já když jsem vepředu spíš, nebo... Já když jsem vzadu radši. Jak jakože zmizel? Co to je tohle? Tak nic mi to ještě... Ne, a já to vyskakávat nebudu, dobrý. Podle mě nám to tam někdo kliknul a nám se to despawnulo. Je to možný, no. Takže na to neklikej, jestli někdo na to klikne, tak svula. Tak, pokus číslo 2. Maki je vepředu. Maki je vepředu, tady jsme tam nějakou holku, asi by měla po nohách. No, trošičku, no, jako na 100%, věř tomu. No prosím, teďka už nám to nikdo... Děláš si legraci, co ale se stalo? Máme. No, hol to nám tam někdo překážel, tak nám to tak trochu jako nevyšlo. Vendo, okay, proč to seš jak tu leď? Tak jsme takhle skočíme sami do vody, že jo? Ale co my ještě chceme, tamhle to nahoře, jak se tam dostaneme? Co myslíš, to fialový tam dělá, nebo co? Tady jsou fialový, jo, to je klasika, to ne. Tamhle to červený a modrý, to nemám ráda. Tohle přesně nemám ráda, to jsem říkala. Ale mohli bychom na to jít tady v tom Robloxu, mě to strašně mega zajímá, jak to vypadá. Dobře. Tamhle, ježiši, tady to je celkem dost velký. To teda. Ani člověk nemůže jako vyzkoušet všechno. Dobře, tak tuhle tu klasičku tu necháme, jo. Tady se můžeme předhánět, ale to je takový k prdu. A rovnou jdeme nahoru a pak zkusíme tam, jak byli za náma, vlastně za mojí postavičkou, tak tam jsou... jdeme rovnou na to větší. Jo. Jdeme rovnou na to větší a je tady dokonce i nějaká klanovka nebo něco takovýho. Jo, to je hustý. Ale to se mi nechce pak už to znovu sjíždět. To asi ne. Hele, pojď, já si jdu sem teda vlézt, jo, schválně, hlavičky. Hop. Halo, hej, funguj. Co je? Musíš na to kliknout. Aha. Tak on první. Já ty plavky nenašel. Byly na začátku. Tak já jedu, jo? Jedu, jo, zavídám se to se mnou a... Jedem, jak... Tyjo. Jaký to je? Wow, je docela super. Okej, neba já. Ne, oni mi to vždycky seberou a zase se mi ukázali smajlíci nějaký. Už?
Už budu moc, jo. Cool. Jdu tam. Konečně. Jedu. Už to bude? Teda ne, že ne, nechtěla bych to v reálu sjíždět. Já to sjel už kolikrát v reálu. Já vím. Tehdy, když jsme byli v Chorvatsku. Ano, ano. Jinak teďka by se mi celkem líbilo jít na tyhle ty modrý, zelený, tyhle ty klasický kluzavky jsou takový o ničem. Jdem rovno zkusit něco většího. Oh, doha, je obří, čumtáme na to červený. Ježíš, dneska to asi neskusíme všechno. No, jako teda musím se přiznat, že to je všechno dokonce looping, že má ty se... No právě. Má jaký kaši na tyhle, ty jsou prostě taková ta klasika. Tohle vzadu musíme zkusit. Okej. Jako fakt, že to vypadá mega hustě, tamhle ta vývrtka červená, jestli tam asi dostaneme, tak to bude asi nějakou dlouhou dobu trvat, jinak bych možná zkusila, ne, ten zelený vypadá stejně. Oranžovej, já chci oranžovej. Oranžovej? Ten obří, vidíš ho? Aha. To je asi trichtýř obří. Jo. Okej, jak se tam nějak dopravíme, uvidíme, jaký to bude. Takže, chceš teď ten velký růžovej nahoře? Jo, ale když už, flamingo se to když už má... k němu jdeš. Hele, a ten týpek, co tady jde nahoru, tak jemu se normálně cvrkla hlava, když potom šel. Cvrkla se mu hlava? No, možná ho i uvidíš, prostě on má hlavu zaraženou do těla. Jo, radikál má taky. Ježišmarja, proč já to nemám? Okej, jdu první. Tak jeď máky, pojď, dobrý. Je to mnohem delší než tamto, že je to víc záživnější, když už tak vyšla třeba do tohleto, že to není jenom sedeš dolů a to je všechno. Ale jdu zkusit, když už jsem v této blízkosti, ne, jdem na ten oranžovej. Jo, ne, jo, na ten červený. Jedu. Ne, jdu na ten červený, na tu vývrtku tady. To je tady nejdál, ale pak se dostaneš do vody a budeš mít vlastně ten oranžovej blížší. Na který máš tu... jak se tomu říká, tu mušli. Jo, viděl jsem. Že to... Hop. Krása. A jdem nahoru. Okej. Okay. Jdem na to. Jej, tak prej ne. Ne. Jo, mám to. Jo, tak jedu. Rychlost, ale myslím si, že bych si dala asi do hlavy. No mě to dvakrát řeklo, že jsem si do hlavy dal, no, docela zajímavý. Řekl bych, že možná proto vlastně nic takového nedělej, protože byste asi chcípli. Malinko. Tady mám jaký hezký schůdky udělaný. Jaký malý obíčko před tím, než tam dojdeš, protože takový to, seš si jistý, tak radši ještě uděj obíčko. Ježišmarja, to moje hlava, čuš na to. Hele. Co s ní? Moje hlava. Ty ji nevidíš? Ne, já vidím svoji hlavu. Počkej, tak to si uděláme aspoň fotku, Maki, pojď vedle mě. Jdem na to, hele, počkej, to je pro kolik lidí, čuš na to? Pro čtyři, to je pro víc lidí, super, klikám, jdem na to. Tak snad na to nikdo nepodívá, on má zmrzlinu. Jo, vidím. Ježiši, jdeme sice pomalu, ale musí to být úplně úžasný. Jej. Ježiš, to je dobrý. Na to se taky mega nahoru. Těším. Na to jo. Se těším, tyjo, to bude super. Mega cool. Nespawne se to? Nevím. Já furt sedím. Čekám, až se to despawn. Ne, já jsem furt tady. Furt jsem tady. Dobře, tak slezu. Chceš si ještě vyzkoušet něco? Já myslím, že ideální konec. Ideální konec, já si taky myslím, zaražená Maki, který není vidět nos, pusa, vlastně nos nemáme, skoro ani ty oči. Já doufám, že se vám to líbilo, snad si užijete léto a třeba taky někam takhle zavíktáte, když jo, tak si to užijte, ať se vám nic nestane, ať se neutopíte. A my se uvidíme na další videjka, takže se mějte krásně a čus. Čus.